vůbec všechny tady ty prožitkové věci, kde člověk pracuje se strachem, obrovsky zbližují. A já mám právě tu zkušenost, že mnoho lidí se natolik zpřátelilo při těchto akcích. Proč? Protože vlastně oni byli vděční. Domorodých národnostech není problém prostě, že si udělají nějakou řeznou ránu jako symboliku svého odhodlání, nějakého propojení, nějaké síly, nebo že se propojí skrze krev vlastně se zemí, mezi sebou. A je to ne neúcta ke svému tělu, ale naopak úcta k životu. Takže pro mě je naopak poranění, ne že bych ho vyhledával, ale pakliže se stane, tak vlastně možnost zaprvé uvolnit se od nějakého toho manipulativního nástroje, který nám říká pozor, opatrně, ať se nezraníš. Je, co se chodidel týče, tak je tam reflexní mapa těla, to máme asi tady všichni, s tím, že je možný i vypozorovat přesně, pokud poranění došlo, tak s jakým místem to souvisí. Ale já opětně se na to dívám po svém a dívám se na to tak, že to neznamená, že například ten orgán, který je z tohoto místa skrze meridian propojen vlastně právě, je nějaký špatný. Ale naopak on se uzdravuje. Tam se co si uvolnilo. Uvolnilo se nějaké napětí. Takže já to mám postavený takhle. Tím pádem můžete s tím takhle, pokud budete chtít, pracovat. Pak, když nějaké to poranění tam máte, tak si říct, ano, děkuju za to, že prostě zase se mi něco uvolnilo. Nemusím kolikrát ani vědět přesně co, ale jenom můj postoj k životu, že když se něco stane a není to úplně příjemné, a znamená to, že se něco uvolňuje, jde to na povrch, to znamená, že to cítím. To znamená, když to cítím, tak žiju. To znamená, já cítím život. Tak vlastně samozřejmě mě to mění vůbec pohledu na svět, na život, jako takové. Uvědomit si, wow, takže to není možná o tom strachu, ale je to o tom, co ten strach spouští. A najednou už tím pádem my jsme připraveni na toto nějakým způsobem analyzovat. A jak se říká, největší strach bývá z nepoznaného. My se neustále srovnáváme s něčím podle nějakého vytvořeného ideálu, podle nějaké představy ideálu. Srovnáváme se s tím, jaký bychom měli být, jak bychom se měli chovat, jak bychom měli vypadat. Pak si vyčítáme, že jsme jiní, anebo naopak vyčítáme druhým, že takový nejsou. A tím pádem máme strach být sami sebou, protože si myslíme, že to není správně, že musíme být podle toho ideálu a chovat se podle něj. Místo toho, aby děti a my jsme byli vychováváni ve víře v to, že jsme schopni zvládnout tento život ve všech jeho aspektech, tak spíše nám od začátku je vtloukáno do hlav, abychom si dávali pozor, protože je tady strašné množství nebezpečí, které se může stát. A tím pádem vlastně my dáváme větší pozornost možnosti, že se nám může něco stát, než víře v to, že jsme schopni, když to přijde, to zvládnout. Toto nemůžete mít pod kontrolou sami.
A tady prostě, když padnete, nemáte šanci, jak to vrátit. Takže to je další věc a my kolikrát v životě potřebujeme udělat ten krok do prázdna. Takže to taky tam uvolňuje takovej ten kontrolní mechanismus ega. Mít to vždycky nutně pod kontrolou. Já jsem si všiml, že mnohokrát my říkáme cosi a to se v podstatě si neuvědomujeme ani kolikrát, co se zatím skrývá. A proto nás ten strach může i paralyzovat a ovládat, protože my si ani neuvědomujeme, co říkáme. Jo? Takže vlastně já to vnímám, že to je strach z hloubky, z hlubiny. Co si budeme povídat, to má potom další paralelu. Strach z hloubky. Ne? Takže jakoby prostě podívat se do našich hlubin. Takže vysílám přání, jak je nám ten oheň milostivý. A ať nám pomůže v tom, proč jsme tady. Děkuju. Že tenhle ten rituál, i když u nás to nějakým způsobem nevnímáme jako tradici, ale opravdu se používá po tisíciletí v různých místech na světě. Je to respekt. Ano, vím to. Je jasný, že ten oheň má sílu a schopnost a možnost mě popálit. Je to tak. Mně se líbí v krásném českém slově tohle spojení srdnatost. Je to lepší než odvaha, protože ta většinou je spojovaná s egem, když to srdnatost je spojená s otevřeným srdcem a s odvahou v srdci. Takže pokud máme tuhle tu srdnatost otevřenou a zároveň zachovanou co největší pokoru a úctu, v té dané chvíli jsme ve frekvenci čehokoliv. Takže i to. Zase bych teď použil sílu této mluvící hůlky a úctu k ní. To znamená, ten, kdo bude jí mít, bude mluvit, pokud bude chtít, nebo myslet na to, na co chce myslet. Poté si to můžeme právě napsat na ten papírek, pokud budeme to cítit. Co to je, co nás omezuje v tom životě, co chceme prostě změnit. Ten papírek rituálně pak vložíme do toho ohně. Udělám si jako energetickou kouli, kterou vlastně vložím dovnitř do toho papírku. A potom ten papírek odhodit to, projevit to v emoci, v nějakém důrazu, výrazu nebo v klidu. To už je vždycky potom na vás. Uctíváme vědomost. Uctíváme ženství.
uctíváme i mužství. Uctíváme prostě všechno, co nám ten život a vesmír nabízí. Nikoliv v boji, ale v pochopení a smíru. A předsudek, který vytváří tento boj, se vší vděčností za to, že mě tak dlouho vládl a ovládal, nyní odezdávám tomuto posvátnému beltaňskému ohni. Pokaždý se snažím promlouvat za situaci, kterou cítím v okamžik, když o ní mluvím. Kdokoliv z nás vždycky má co zlepšovat. Vždycky může něco odevzdat a o něco požádat.
za to všem moc děkuju. Děkuju Pepovi, že vytvořil společně s Milanem. Děkuju moc. Tenhle nádherný víkend a děkuju vám všem, protože vždycky energie té skupiny je speciální a díky vám vlastně toho propojení, té nádherné energie se to děje, že se navzájem podporujeme a vnímáme se. Takže děkuju moc. Já vám za to osobně, ale i ve jménu země, ve jménu lásky, ve jménu vesmíru i všeho lidstva moc děkuju.